bavíme se o stoletech Miroslava Zikmunda, kterému prostřednictvím všech našich posluchačů přejeme všechno dobré. Ta knížka, která vyšla dnes ke stoletům Miroslava Zikmunda, se jmenuje Slonižích do let, ale jestli někdo čeká ten původní rokopis, bude asi hodně překvapen. Pro mě je tahle knížka o návratech. Jsou ty návraty k něčemu dobré? To je věčná otázka. <laughs> o tom vlastně ta knížka je o tom, že přemýšlíme, jestli ty návraty jsou k něčemu dobré. Pardon, já si vezmu jenom kapitolu Čitrasena, což je legendární tanečník. A z té kapitoly na mě jde takový smutek, že si říkám, možná nejsou. Ono to vlastně takhle i celé začalo tehdy, když jsme v tom roce 2000 přijeli na Sri Lanku a jeli jsme tam právě po stopách e, Zikmundových přátel, míst, kde Zikmund s Hanzelkou natáčeli. Mirek Náplava tam byl o týden dřív, aby ty lidi našel, domluvil a my jsme přišli právě k jednomu z největších přátel Miroslava Zikmunda a starý pan Čitrasena pana Zikmunda nepoznával. On jako, že tak jako zdvořilostně přikyvoval, ale že by opravdu věděl, o co se jedná, tak to nevěděl. A a až po chvíli, po nějakých těch uh, deseti minutách toho nejasného dohadování se najednou na rozsvítil oči a říkal moment, Mirek Zikmund, Jirka Hanzelka, ty dvě velký auta a teď se odehrálo fakt jako v těch jeho očích, jak v nějakém science fiction filmu Cesta časem zpátky, ten chlap se nahodil, rozsvítil a byl skvělej, omládl o 20 let. Okamžitě poslal proláhe v Araku. <laughs> a pak jsme odcházeli po nějakém hodinovém rozhovoru, hmm. a já jsem si říkal, teď on se zase zpátky vrátí o těch 20 let dopředu, a zase to bude ten sevřený starý pán. A to je vlastně moje odpověď na to, jestli ty návraty mají smysl. Do jisté míry ano, pokud to člověku pomůže být v kontaktu se svým životem a fungovat, do jisté míry ne, pokud to člověku jenom hodí tu tíhu toho pánice, co už všechno uteklo. Já. Neměli jste takový pocit, jako že byste mohli Miroslavu Zikmundovi na té cestě i ublížit, když tohle člověk vidí? Já tady jenom předešlu... To je samozřejmě, my jsme z toho měli obavy a on z toho měl obavy, protože původní plán, když jsme s Petrem zašli, že by bylo úžasné, kdybychom spolu mohli podniknout nějakou cestu, tak jsme mu navrhli mladých e, junáci, kteří to úplně nedomysleli, Miroslave, co kdybychom spolu vylezli na Kili Já dodám, on, jem, jemu bylo 1,80 let a mě byla třetina jeho věku 27. Takže on se na nás opravdu velmi přátelsky, ocovsky podíval, říkal, takhle už mám nějaký věk, asi bych tam úplně nalezl, ale pak smrtelně vážně bylo především vím, jak ta oblast, Masajů v kolem Kilminžára vypadá, vím, že tam stojí ty zástupy turistů s tím bakšišem a oni se fotí v těch, ti urostly chlapíci, my ostatní, kdo sledujeme cestovatelské reportáže, tak víme, že ty jednotlivé tváře, jak jsou si známe. hodně podobné, známe. to je, to je George, ten to dělá za 5 dolarů, běží za Jimem, ten to dělá jenom za 4. A, a že tohle rozhodně nechce absolvovat. Hmm. Takže my jsme mu navrhli výborně, co kdybychom jeli na Maledivy? Tam jste ještě nebyli a autem, autem jste se tam nemohli dojet. A až jsme už diskutovali o tom, že ty malé byl byla, jako příjemná destinace a my jsme nahodili takovou vějíčku a to vědomě, no a ta sejlánka už je kousek a ve vašem životě profesním cestovatelském je velmi výjimečná. Ostatně ono to tady zaznělo v té ukázce, kdy Miroslav to říkal i Jiří Hanzelka, že to bylo jako magické kouzelné místo a tehdy i Mirek se zamyslel a říká, a to je pravda, já tam mám spoustu přátel, které bych rád viděl. A věděli jsme, že tohle je trošku závazek pro nás, který nevíme. A včera se nám byl první, koho jsme potkali. A já se přiznám, že tehdy na mě padla až hrůza. Jsme řekli, jestli takhle bude pokračovat ta cesta, tak jsme přesně způsobili to, co nechtěl zažít. Ale Happy end. Nedopadlo to tak. Jo? <laughs> Ale musím stejně i dodat, že uh, tehdy v tom našem věku, před těmi, v tom roce 2000, prostě před těmi 19 lety, jsme ani Mirek Náplava, ani já, si troufnu mluvit za nás za oba, vůbec nedohlédli, co to znamená vracet se v jedna 80 letech někam, kde jsem byl před 40 lety a kde jsem prožil velmi důležitou kapitolu svého života. To nám docházelo teď, když jsme právě tu knížku přepisovali, aby mohla vít. Líbí se mi poslední kapitola, kterou si napsal ty která vlastně svým způsobem využívá dobrou šamanskou praktiku, která mi ale pro jakýkoliv návrat přijde docela užitečná. Můžeš to popsat? No mě to vyprávěl v Jižní Americe jeden šaman, že když člověk má nějaké těžké situace nebo výjimečné situace, i kladné, i záporné, tak ten způsob, jak s nimi zacházet, je ten, že si je člověk uloží na různá místa na světě, podle toho, jak často na ta místa chodí a jak často se chce potkat s těmi zážitky. Takže například si můžu říct, teď úplně vymyslím něco imaginárního, že nějaký hezký zážitek si uložím pod horu říp. A když si budu chtít ten zážitek vybavit, tak se vydám na horu říp, nebo v myšlenkách se vydám pod horu říp a, a, můžu s tím zážitkem fungovat. Ale vím, že ho nemusím nosit v hlavě, že ho nemusím každý den mít ve na svých myšlenkách, nemusím si to vyčítat, ani se s tím nějak pasovat. Prostě vím, to mám uložený pod horou říp. A takhle se s tím dá pracovat a člověk si to může ukládat na různá místa. Takže i ty třeba takové ty smutky a ten neštěstí odložím někam, prostě kam moc nechodím, ale vím, že až se s tím budu chtít znovu setkat, Přesně tak. Tak tam zajdu. Přesně tak. Myslím si, že by byla škoda, kdyby v tomhle rozhovoru nezazněla ta druhá půlka slavné dvojice. Tak já tady mám Jiřího Hanzelku, který v roce 1990 v kávě u Kyše odpovídá na otázku, co je úkolem budoucích cestovatelů. Já si myslím, že úkolem budoucích cestovatelů. My jsme se snažili hranici k, tom, k téhle budoucnosti překročit, jak to jenom bylo možné. A za dlouhou dobu se teprve ukáže, jestli dost nebo ne. Ale snažením nejenom cestovatelů, ale především těch, by mělo být zaplňovat bílá místa v téhle oblasti společenské. Vztahu mezi lidma, vztahu mezi státy, vztahu mezi kulturami, jejich vzájemný vliv, co se děje pod tím povrchem, to málo kdo z nás ví. A nikdo neví všechno protože nic není definitivní, všecko je v běhu, ty síly na sebe vzájemně působí, spolu soupeří. A rozumět tomu je, myslím, veliká věc. Kdyby přišel do Československa cestovatel na 14 dní nebo na 3 neděle, tak bude, může psát o Československu a bude to k něčemu. Ale jestli s náma bude prožívat to, co nás čeká v nejbližších měsících, tak určitému úseku porozumí a udělá kus cestovatelské práce v tom novém pojetí, jak si ho představujeme s Mírkem. Tak takhle mluvil Jiří Hanzelka v roce 1990 v kávě u Kiše s Otou nebo s Jiřím Vejvodou. Co je kolem budoucích cestovatelů? No ono se to moc nemění. Já si myslím, že pan Hanzelka mluvil skvěle. Ono se to vztahuje k tomu, jak jsem si dovolil říct, že máme mnohdy iluzi, že známe svět, přestože je všechno na YouTube, v televizi, na internetu, ale ono to je samozřejmě Pitomost s odpuštěním, protože člověk ten svět pozná opravdu až jenom tím, že tam bude a že si to prožije. Já na to opakuju takovou jako parafrázi, že je něco jiného si olíbání číst nebo se na něj dívat a je něco jiného se doopravdy líbat. A tak stejně to je. Ano, já k tomu dodávám ještě, jak dlouho? <laughs> a já bych tomu dodal, vidět a pochopit je taky velký rozdíl. Mm. Mm. Ne, já, já to, jak dlouho nebylo směřováno k tomu líbání. Ne, to já bylo jsem se směřován... zase <laughs> to, <tímhle směrem. laughs> to bylo směřováno k tomu, jak dlouho vlastně musí ten cestovatel být na tom místě, aby dokázal něco pochopit. Tak ono jedna věc je úkol cestopisce, tedy jak dlouho být na nějakém místě, aby byl schopen o tom něco natočit, napsat, sdělit. A druhá věc je, jak dlouho by na místě měl být cestovatel, tedy ten, kdo cestuje, aby sám v sobě to bílé místo, které zmiňoval pan Hanzelka v té své řeči, dokázal nějak popsat smysluplně, aby to nebyla jenom další iluze a další nesmysl. Já osobně tvrdím, a to je vlastně moje odpověď na tuhle otázku, já bych nedával vysokoškolské diplomy nikomu, kdo nestrávil alespoň měsíc na jiném kontinentě podle mě aspoň ten měsíc už stačí na to minimálně, aby si člověk řekl, bacha, je to fakt úplně jiný, ale není to hloupý. Má to svoji logiku, má to svůj smysl. Z hlediska práce, zase my jsme s Petrem mnohokrát diskutovali o tom, zdali je lepší, když v dané zemi strávíte půl roku kontinuálně, anebo se tam vracíte. To je taky věčné téma, co, co je lepší, protože e, pro mě, já jsem zastánce těch návratů, protože jsem v té zemi, samozřejmě už to vnímám, co se tam odehrává, vklouznu do toho, ale tím, že se vrátím i domů, a zase to si srovnám s tím, co mám zakořeněno, jako to, to rodové tady, to, co mám tady doma, a vrátím se zpátky, tak naskakují věci pro mě daleko víc toho srovnání. Ale to je to, je to nesmírně diskutabilní. Ale třeba, když jsme s Petrem dělali Albánii, jezdili jsme tak knihu a film, jsme pak udělali po osmi cestách. Osmi cestách jo, a, a šesti Kubu jsme dělali pět let. Pět je, let. já říkám, na mé zahrádce toho roste hodně, ale roste to pomalu. <laughs> Pojďme k té knižce, která vyrostla ke s tím narozeninám. Miroslava Zygmunda. Stejně jako naše radio retro Zygmundo Hanzelkovské, tahle kniha vyšla o půlnoci. Můžete mi říct, jak se vám povedlo, že knihkupci si tuto knihu koupili, aniž by viděli titul, aniž by viděli přebal, aniž by věděli obsah? No, to, to, <laughs> jako tak, takhle musíme začít. Ne, vy jste to utajili, ano. Je, je to tak. Ta ne, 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 koneč... věc byla, že konspirace kolem této knihy měla a povedla se, a s tou mám obrovskou radost, byla taková, že první, kdo tuto knihu dostane do ruky, bude Miroslav Zikmund, a dárek pro něj bude, že prostě v předvečer svých narození zjistí, že mu vyšla kniha. Byť v reedici, ne nová, ale že mu prostě v reedici vyšla kniha Sloníží dostalet. A ta, ta reedice re je dost doplněná, teda... Je, Je dosti změněná, dosti dopsaná. Já osobně říkám, že my jsme vlastně tehdejší knihu sloníží dostal, která podle mě dnešníma očima byla nedokončená, nedopsaná, až teď dopsali, až teď je to uzavřený příběh, jaký z toho měl vzniknout. I, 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 to je to, I to je ten návrat. No a vlastně my jsme museli velmi přísně držet lidi z redakce nakladatelství, Jota, že nesmí dělat žádnou reklamu, nesmí dělat žádné promo, nesmí se o tom nikde mluvit no. ukazovat, aby se to pan Zikmund je. nedověděl. A ta konspirace byla tak veliká, že já sám tu knížku jsem dostal do ruky od Mirka Navlavy až dneska ráno tady v a ještě abych tady, nebo z Joty jsme nedělali nějaké strašné lidi. My jsme všichni byli na stejné lodi, ale každý jsme si hájeli nějaký svůj zájem. Jo? A naprosto jsem chápal, jako kdy to bylo, jako, ale kluci. Chápete to? My prodáváme zajíce v pytli. Nikdo neví ani, jak se to jmenuje. My musíme něco říct. Nemůžeme říct. A protože říkal, je to hlavně dárek. Je a to, když dárek. to nechcou, tak to nechají a tam důležitá věc, naše zásadní podmínka byla, že ta kniha opravdu se dostane do až 14.2. Je to dárek. To znamená žádný obchodní tah, něco takového. Tohle je. A vím, že to bylo těžké. A já všem děkuju od, od odpovědné redaktorky po, po grafika. Já bych jmenoval všechny. tak. Tady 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 Boženka. A štovková, pokud nás poslouchá, tak smutně přikivuje a otírá si spocené čelo. Takže děkujeme, děkujeme. Co říkal Miroslav Zikmund, když si včera rozbalil svůj dárek? Uh, ke s tým Já vám řeknu, že naposledy se mi tak klepaly kolena, snad uh, poprvé, když jsme, nebo jedni z těch první roky a měsíce, když jsme Miroslava Zikmunda potkávali. My s Petrem jsme chodili přesně na čas, dokonce jsme přišli třeba pět minut před smluveným časem a stáli jsme u dveří a přesně jsme zazvonili. Miroslav vždycky vystoupil, otevřel dveře, nebo otevřel dveře, podíval se na a říkal, pánové, přesně to se mi líbí. A klepali se mi kolena. A včera opravdu se mi klepala kolena a čekal jsem, je to kniha, které je taky spoluautor, ty jeho texty tam jsou, my jsme ji upravili podle svého, dali jsme jí nový háv, co na to řekne tak by řekl, pánové, promiňte, ale tohle ne. A, takže to bylo napětí. A on by to ale bylo... říct mohl, on, on je docela Sa, přísný. Samozřejmě, to, to, je, to je další věc, tam a je, je, to na místě a nastalo takové chvilku ticho, když jsem mu to předal, máme to natočeno, jo? máme to natočeno, na telefon teda, a bylo takové ticho a teď já jsem říkal, to ticho musím nějak přerušit a mluvil jsem. Já se vlastně nechci moc poslouchat, co jsem tam říkal. Prostě musíte žvadit něco, víte, my jsme s Petrem a všichni vás pozdravujeme a snažili jsme se něco. A v momentě, kdy jsem otvíral, říkal, co tohle je, no to je, to je pěkné. A teď jsem viděl, jak listuje stránku za stránkou a jak se mu rozjasňuje tvář nad jednou fotkama. Říkal, no to je krásné, no to je, pěkné pěkně vytiskl a věděl jsem, že, že se, ten dárek že, že, že se to povedlo. Jo, a pak už padaly hezká slova, jsem za to strašně rád, jako, že, že to tak dopadlo. Ale, ale to napětí už nechci absolvovat nikdy. <laughs> pro pověrčivé lidi musím dodat, že vzadu na té knižce, jak je ten název Sloní žijí do tak tam je vepsáno alespoň do Protože pan Zikmund v kondici, v jaké je tady v pohodě, může být ještě roky, roky. Znamená to pro něj něco, že vy jste jeho Přátelé, s kterými si může povídat, když už jeho vrstevníci tady nejsou, když už vlastně z té jeho generace není nikdo, s kým by si popovídal. My nenahradíme tu minulost. Jestli můžu, Petře, já první, první do toho skočit, ale určitě e, tvoříme jakýsi most před e, most se, se současným testováním. My pokaždé, i když někde jsme, tak si telefonujeme. Telefonujeme z místa, vylezeme třeba na Onkogl, na který vylezl on během války, zatelefonujeme si. E, setkáváme se pravidelně po cestách a informujeme, kde jsme byli, co byli. A tam víme, že to je věc, která ho rozáří. Jeho touha, nejenom snít, ale touha pořád mít toho cestovatelského ducha. Tak ho jako úplně naplňuje a, a vždycky k tomu má něco, to, co viděl on, co, co třeba i viděl dokument. Jo. Pořád platí to, že má, když se setkáme, tak má nachystaný papír, kde má body. Tak, tak jsem viděl na eh, eh, dokument velmi zajímavý a tam mám byla věc, že se to dá dohledat na, na internetu. Nemohli byste mi to ukázat, my vytáhneme tablet, pustíme si to, ty nové technologie. A je pořád vtahován a žije s náma. Žije pořád s náma, na, já bych řekl, že je trvalé na cestě. A já věřím, že ta touha, ta cestovatelská, která v něm pořád je, že, že to, to nevymizí. On ostatně to říkal Jiří Hanzelka. Jo, to je ta touha, dokud ji mám, tak je to to, jako bych na té cestě pořád byl. Takže sloni mohou žít i více, než dostali. Jo, jo. <laughs> Miroslav Náplava, Petr Horký, dokumentaristé a přátelé Miroslava Zikmunda byli dnes se mnou ve studiu. Tak děkuji za ta slova. Mám radost, že se Dárek líbil. Já jsem ho přečetla v Konspiraci <laughs> v noci na dnešek a také mě potěšil. Ať se vám daří, a hlavně velikému náčelníkovi přejeme ať už mu lidé s těmi narozeninami dejí trochu pokoj. Takhle to je. Přežít bez zdraví a dobře tu stovku. A, ano, s tím, s, tím, ostatně jsme se včera loučili. Mirku, hlavně ať už je to za váma a v klidu se potkáme a povyprávíme si. Lucie Výborná přeje od mikrofonu hezký den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat.